Ako vidíte, vážení priatelia, v ději nastal zásadný obrat. Opatrně, pánové, opatrně, je to opravdu vzácný kousek. No, až taký zásadný obrat v ději to nebol. Děkuju vám, pánové. Lístky. Jo, abych nezapomněla, mám tady pro vás dva lístky na můj koncert. Prosím. Jsem vám zavázán. Srdečný dík. Viděl jsi to? Já, když chci, dokážu divy. Služebník? Naschledanou. Jak to, že to hraje, když to nehraje? Ty vážně neznáš playback? Ne. Rozešli se. Co blázníš, jak se mám rozeslat? No, nazdar. Nazdar, nazdar. Rozešli to. Tady vidíš, jak je důležité myslet dopředu. Sejdou se na tom koncertě. Kája se Zdenou šli na jahody. Ono je to vážně dobré. Vážení televizní diváci, a nyní dovolte, abych uvedl zpěvačku Naďu Urbánkovou. To je ten tón, ten jeden tón, ten správný tón. Hele, mladej, takhle bys to do rána nevydržel. To chce fortel. Já myslel, abyste si nemyslel, že jsem se sem jenom přišel držet lopaty. Nechci tě nadášky, jo? Nechceš pivo? Ne, nechci. Takže se můžu zase příští týden vždycky v noci na noc chodit? Když tě to baví, kamaráde, tak chceš to pivo? Když moře burácí, loď se kymácí, pluje ve směru tího severu. Zpívat lze výš nebo níž, to si nepřehlíd, ale chceš-li s písní úspěch mít, ze všech tónů vyber svůj jeden tón, který by stříbrem zněl jak zvon. To je ten tón, ten jeden tón, ten správný tón, který tě sedí na beton, to je on. To je ten tón, ten jeden tón, ten správný tón, který ti sedí na beton, to je on. Ve školy znáš, co je půl tón, co interval, kdo by se zpívat má. Jediný právě ten, který ti stačí. Ten tón, ten jeden tón, ten správný tón, který ti sedí na beton, to je on. To je ten tón, ten jeden tón, ten správný tón, který ti sedí na beton, to je on. To je ten tón, ten jeden tón, ten správný tón, který ti sedí na beton, to je on. Děkuji vám. Děkuji vám. Dovolíte? Vážení diváci, vzhledem k tomu, že tento koncert přenáší Československá televize, vyhlašují celostátní pátrání po odcizeném harmoniu značky Bechstein hnědé barvy, které bylo odcizeno dosud neznámým pachatelem.